Jo, už. Můžeš. Jo. Ahojte všichni, vítáme vás společně s Blue Gymem na seriálu online Core Tréninku. Krátké videa budeme pro vás umísťovat na facebookových a jiných stránkách Blue Gymu, takže jsou volně ke stažení. Budeme strašně rádi, když si s náma zacvičíte, obohatíte si své cvičení v posilkách nebo prostě jenom tak, že vás to baví. Ještě něco se dá říct? Já nevím. Jo, on to se nikdo neposlouchá prý, takže díky moc, jdeme na to. A pokud vás tady na koncept cvičení zaujal, v blízké době si budete moci stáhnout aplikaci pro vaše chytré telefony, tablety, iPhony, iPady, všechny mobilní zařízení, takže budeme se těšit a neberte to moc vážně, prostě je to sranda a hlavně vás ten život baví. Díky moc.